Tak dobrý večer, my vás vítáme u dalšího otevřeně o revizi v novém formátu. Tak jak jsme si říkali už v tom předešlém setkání, potkáváme se každý 14 dní, vždycky o 6 hodin večer a řešíme témata, která jste si už posledně mohli volit jako témata, která vás nejvíce zajímají. A jednoznačným vítězem toho předešlého setkání byly klíčové kompetence. Co se týká dnešního formátu, tak máme tady zástupce týmu, který posledních 8 měsíců intenzivně pracoval nad tím, aby jsme klíčové kompetence měli popsány, připraveny, rozpracovány. A tento tým by vám rád svoji práci představil v čele se svojí šéfovou Míšou Spurnou. Dobrý večer. A samozřejmě budete mít prostor na dotazy, já jich mám několik, tak poprosíme vás, abyste je psali do slajda a po ukončení prezentace bychom se k těm jednotlivým dotazům vrátili a zbytek večera si nějakým způsobem na ty položené otázky hledali, dávali odpovědi. Tak Míšo, klíčové kompetence. Proč jsou tak důležité? A proč jste nějakým způsobem se jako tým do toho vrhli? No, to je poměrně dobrá otázka. A samozřejmě jako tým jsme se do toho hlavně vrhli proto, aby klíčové kompetence začaly hlavně fungovat. To je prostě pro nás priorita číslo jedna a potřebujeme, aby klíčovým kompetencem rozuměli nejenom učitelé, ale i samotní žáci. Takže vlastně s tímto elánem a nasazením a energií jsme se pustili do revidování klíčových kompetencí. A samozřejmě, že v současné době víme a ukazuje se i ze světa, ze zahraničí, že vedle oborových specifik jsou klíčové kompetence poměrně důležitý, hlavně proto, protože jsou komplexního charakteru. Máme nějaké komplexní situace a když se člověk třeba ocitne na trhu práce nebo potřebuje jakýmkoliv způsobem cokoliv řešit, tak de facto dochází ke kumulaci, k amalgámu různých dovedností, znalostí, postojů a čehokoliv jiného, které vlastně toho člověka nebo to dané dítě, že jo, v tom vývoji budou doprovázet k tomu, aby se stali třeba úspěšnými v různých oblastech svého života. Ale nebyla jsem připravena na tuto otázku, takže děkuji, Sani. Tak Míšo, já poprosím, až proběhne prezentace, tak já mám tady nachystány dvě otázky předtím, než budou položeny v slajdu. Jak určitě víš, já mám 3 syny. Jeden už asi tuto změnu nestihne, tomu je teďka 11, ale ty zbylí 2, 7 a jednomu je teďka 14 měsíců. Tak věřím, že naskočí do vzdělávacího systému, který už by mohl nějakým způsobem reflektovat ty změny, které v tuto chvíli pro RVP plánujeme. Tak prosím, mysli na mě, až budeš během té prezentace ukazovat, co jste všechno v tom týmu vymysleli, tak tam si vždycky nech v hlavě a zkus okomentovat, co by to mělo za dopady nebo co by to mělo přinést mému 7letému synovi, až nastoupí do školy. A určitě, co se bude dít mému 14měsíčnímu synovi, až bude jako v první třídě. A ideálně taky přenese pro pedagogy. A teďka už je to vaše, prosím, ukažte nám, co jste vytvořili. Samozřejmě, asi slova se ujmu já, jako garant skupiny, s tím, že jsem teda strašně ráda, že jsou tady i ostatní členové skupiny. A samozřejmě, aby jsme si nepředávali slovo, že jo, protože je to poměrně náročné, tak vám představím prezentaci a potom třeba až bude příležitost nějakým způsobem se zapojit do zodpovídání komentářů, tak budu strašně i ráda, když třeba mě pomohou mý kolegové. A já teda teďka asi nejspíše nazdílím obrazovku. A já prosím vás, je strašně důležité asi úplně v úvodu říci informaci. Já samozřejmě mám pro vás přichystanou prezentaci nebo animaci s tím, že mám tady na stole asi nějakých 11 lístečků dokonalých, ale samozřejmě vždycky ta situace si vezme za své a už teďka mě prostě napadají jiné věci, než jsem si připravila, protože mě k tomu vlastně přivedl Matěj Bulan, když říkal, že by byl strašně rád, kdybych jako do hry dostávala i nějaké dopady, že jo, toho, co jsme dělali
na ty naše tvorečky, že jo, protože já mám také dva a strašně mě mrzí, že už asi nezažijí teda to, co jsme jako kdyby se skupinou vytvořili, anebo vlastně vůbec v revizích vzniká, čemuž jako hodně věřím. Ale chtěla bych asi ještě v úplném úvodu říct, že naše skupina prošla něčím, kdy vlastně jsme si museli vyzkoušet vlastní, sami na vlastních tělech a na vlastním přemýšlení a na vlastních dovednostech, o čem jsou klíčové kompetence, tak aby jsme vlastně byli schopni vůbec prožít a nějak uchopit, definovat a pracovat s nimi. Čili toto je asi jako kdyby pro mě ta nejdůležitější zkušenost a nejzásadnější poznatek, ze kterým de facto by potom asi měl začít úplně každý učitel nebo i třeba jakýkoliv vzdělavatel, nejenom na úrovni školství, ale i třeba v neziskovkách a kdekoliv jinde, fakt se jako kdyby do hloubky až do toho jádra každé té věci, o které vlastně chce třeba přesvědčovat druhé lidi, že jsou dobrý, tak si jimi projít. Protože já vám vlastně teďka tady budu demonstrovat úplně výborný systém klíčových kompetencí, ale už vám můžu říct, že moje digitální kompetence jsou tak jako trošku zaostalé, už jenom protože vím, že jsem si tím prošla. Ale já teda věřím, že teďka vidíte a vidíte před sebou dvě tečky a spouštím animaci, s tím, že budu i klikat a doufám, že budete všechno vidět tak, jak já potřebuju a já de facto tu animaci tím klikáním budu doprovázet svým mluveným slovem. Čili v tuto chvíli je teda nejdůležitější ta animace, kdy já představím klíčové kompetence a základní gramotnosti a chtěla bych ještě říct, že tuto animaci nám zpracoval inženýr Filip Duvka z Centra herního vzdělávání a učitel oboru Game Art Střední školy umění a designu a Vyšší odborné školy Brno. No, za což mu velice děkuji, protože s minimem informací a opravdu velice holým zadáním zpracoval něco, co vůbec neodpovídalo mým představám, ale já jsem s tím nesmírně spokojena a strašně se mně to líbí. Takže pojďme teda na to. Představím vám klíčové kompetence a základní gramotnosti, ale chtěla bych vám představit hlavně jako garant cestu, kterou jsme urazili jako skupina za ten rok naší práce na revizích. A vlastně tato cesta odráží obsah klíčových kompetencí a základních gramotností. A to vlastně úplně v samotném závěru potom budete vidět. A posouváme se dál. A úplně v samotném úvodu bych strašně ráda zmínila náš tým, protože je nezbytně nutné ho představit. A ten tým se podílel na tvorbě klíčových kompetencí a základních gramotnostech. A ten tým byl sestaven zhruba 24 až 30 lidí, takhle rozesetých vlastně po celé republice. Čili nemůžeme říct, že bychom se jako koncentrovali třeba v Praze nebo v Brně nebo v nějakých jako kdyby větších městech, ale de facto jsme byli tak jakože rozeseti úplně po celé republice a 24 až 30 říkám záměrně hlavně proto, protože byli lidé třeba, kteří opustili ten proces a pak zase byli lidé, kteří k nám přišli a byli jsme strašně rádi, že s nimi můžeme spolupracovat. A zde samozřejmě teďka vidíte nějaký seznam lidí, a není jich teda ani 30, ani 24, ale ráda bych zde aspoň představila koordinátory klíčových kompetencí a základních gramotností, protože tito koordinátoři de facto nesli na bedrech celou tu revizi v těch jednotlivých klíčových kompetencích a základních gramotnostech a spolupracovali se zbylými členy teda týmu. A pokud byste teda chtěli vidět úplně celý tým, celý seznam lidí, tak bych vás velice ráda odkázala na seznam, který najdete na stránkách, webových stránkách NPIČR vztahující se k revizím. Najdete tam i medailonky a vlastně uvidíte, že skladba nebo lidé, kteří měli možnost se podílet na revizích, tak teda nejsou jenom z akademického světa, ale převažují tam teda lidé hlavně ze školství, jsou to učitelé nebo třeba i z neziskovek, kteří svým způsobem se podíleli na zpracování klíčových kompetencí v těch svých jako kdyby domovinách nebo na vlastních školách. Čili když to takhle převedu do jiného jazyka, tak vlastně ten finální produkt, který vám tady dneska představím, je v rukou učitelů převážně a zpracovali ho učitelé pro učitele.
A můžete tady samozřejmě na prvním místě vidět mě jako garanta skupiny, ale můžete zde vidět i Martina Polácha, který zpracovával klíčovou kompetenci k učení a podílel se i na klíčové kompetence personální. Davida Rišku, který zpracovával klíčové kompetence komunikační, Andreje Novíka u digitálních, Jiřího Kulicha u občanských a environmentálních, názvy zkracují, Dáša Zouharová, klíčové kompetence k podnikavosti a pracovní, Marian Klapka, klíčové kompetence k řešení problémů, Ljuba Stojčeva, klíčové kompetence sociální, Petra Antlová a Petr Koubek se podíleli na základních gramotnostech, Petra Antlová na matematických a Petr Koubek na čtenářských a pisatelských. A poslední zde vidíte ještě Silvu Mackovou, která se podílela a zpracovávala klíčové kompetence kulturní. Takže takhle aspoň máte narychlo představený ten základní tým s tím, že pojďme teda na to. Jo, teďka začínáme teda těmi revizemi, protože bych ráda představila tu cestu, jak jsem zmínila. A před tím rokem se spustily revize a pracovali jsme při tom našem vstupu nebo při tom zahájení těch našich analýz, tak jsme pracovali se 7 klíčovými kompetencemi, které v současné době samozřejmě naleznete v rámcových vzdělávacích programech. A měli jsme zadání z ministerstva a ministerstvo požadovalo, abychom doplnili 7 klíčových kompetencí o další klíčové kompetence, a to klíčové kompetence kulturní a o 2 základní gramotnosti. A jo, jak jsem již zmínila, základní gramotnosti čtenářské a pisatelské a matematické. No, a samozřejmě zahájila se ta naše jako kdyby činnost, a ta naše činnost hlavně spočívala v tom, že jsme opravdu vzali každou klíčovou kompetenci a rozbili jsme je na atomy. Na atomy až takového způsobu, že jsme se zabývali aktivními slovesy a případně i tím, co je obsahem jednotlivých klíčových kompetencí. Chtěli jsme opravdu proniknout do podstaty a možná je to trošku i navázáno právě na to, co jsem řekla v samotném úvodu, že jsme potřebovali si i ty klíčové kompetence prožít, opravdu si je zvědomět, opravdu si položit ruku na srdce a říct si, jak vlastně u sebe máme rozvinuté klíčové kompetence, třeba o které se staráme, tak, abychom byli schopni teda s nimi pracovat dál, navrhnout je a umět samozřejmě i dál komunikovat, jo, protože ta komunikace samozřejmě vnímáme, že je asi nejdůležitější. No a na základě teda modernizace, inovace a inspirace ze zahraničí jsme se hlavně opírali i o Evropský rámec pro klíčové kompetence a tímto způsobem jsme teda nejenom, že odstraňovali duplicity v klíčových kompetencích, ale snažili jsme se teda klíčové kompetence i modernizovat. Samozřejmě nemůžeme zapomínat na základní gramotnosti a tam jsme teda byli velice rádi, že jsme nezačínali na zelené louce, ale měli jsme tu možnost zpracovávat materiál z projektu Národního pedagogického institutu, konkrétně z projektu PEPUČ. Takže za to jsme velice rádi, protože to se vlastně stalo takovým odrazovým můstkem pro to, abychom byli schopni stanovit tu obecnou úroveň základních gramotností. No a ta nejdůležitější práce, teda, jak jsme zjistili v průběhu, spočívala v odstranění duplicit. Zjistili jsme, že těch duplicit je tam poměrně hodně. A potom teda, co jsme odstranili všechny duplicity, tak jsme de facto přišli na to, že ty klíčové kompetence tvoří nějaké jako kdyby stabilní jádro a z toho inovovaného základu jsme vytvořili 4 základní klíčové kompetence a 4 klíčové kompetence a 3 základní gramotnosti, které jsme nazvali k osobnostnímu rozvoji, k odpovědnému občanství, udržitelnosti a společné práci, k činorodosti a ke komunikaci a uměleckému vyjádření. Samozřejmě byly ještě doplněny o gramotnosti, ale ne teda 2, jak bylo požadováno v zadání, ale o 3. A ty vlastně 3 se nazvaly logicko-matematická gramotnost, digitální gramotnost a čtenářská a pisatelská gramotnost. Jak vlastně vidíte na obrázku, tak je možno říct, že vlastně
Základní gramotnosti tvoří nějaký jádro, zdravé jádro, až jsou předpokladem pro to, aby de facto v určitých cestách a směrech ten člověk byl schopen se rozvíjet v klíčových kompetencích. Jo, čili takový byl záměr a v tomto seskupení jsme vytvořili koncepci pro klíčové kompetence a základní gramotnosti. Nechali jsme to postoupit teda ke čtení a ke zvážení ministerstva s tím, že dostali jsme zpětnou vazbu, nebo ministerstvo převzala to teda konzultační skupina, která nám dala doporučení se spíše teda vydat 8 klíčovými kompetencemi a dvěma základními gramotnostmi. Čili cesta je teda taková, že jsme vlastně v tom dalším kroku se snažili přeskupit 4 navržené klíčové kompetence a 3 základní gramotnosti do 8 požadovaných, s tím, že teda vycházíme stále jako kdyby z toho stejného znění, s tím, že lehce jsme potřebovali pozměnit i názvy, které třeba u základní gramotnosti se objevovaly, čili přejmenovali jsme to na logicko-matematickou a čtenářsko-pisatelskou. A zde de facto už teďka na obrázku vidíte naskakování nových klíčových kompetencí, u kterých samozřejmě také ještě vyjednáváme ohledně názvu, ale v takovémto seskupení de facto by se měly objevit do poslední verze koncepce klíčových kompetencí a případně do revidovaných dokumentů. Čili máme klíčovou kompetenci podnikavosti, kulturní, občanské, personální, komunikační. A zde teďka vidíte na obrázku naše uspořádání a nějaký logický vztah mezi základními gramotnostmi a klíčovými kompetencemi a samozřejmě vzdělávacím obsahem oborů a průřezových témat. Jak jsem již nastínila nebo řekla, tak základní gramotnosti tvoří předpoklad. To je strašně důležité si uvědomit, že na základě tohoto předpokladu jsme schopni se rozvíjet v klíčových kompetencích a současně i v těch vzdělávacích specifikách oboru a průřezových tématech. Jo, čili jsou umístěny uprostřed, jsou umístěny uvnitř například učebních úloh, nebo jsou umístěny i uvnitř vzdělávacích oborů, kdy si třeba, když Matěj říkal, že by byl strašně rád, aby si dokázal vlastně představit, co znamená základní gramotnost na té jakoby nejobecnější úrovni, tak si dokážeme představit, že díky tomu, že máme 2 a jsou velice obecné, tak de facto to znamená, že v každém předmětě by se ten žák měl učit například pracovat s textem a porozumět textu a nejenom třeba v předmětech, které jsou určeny čtenářsko pisatelským specifikám, jako je český jazyk a literatura. Jo, čili měl by s tím umět například pracovat i člověk, který, nebo učitel, který se zabývá výtvarnou výchovou nebo tělesnou výchovou, stejně tak i v dějepise, v občanské nauce, nebo například i v geografii a v dalších jiných oborech. Čili toto je předpokladem, který nám přináší teda základní gramotnosti. Pokud se podíváme na postavení klíčových kompetencí, tak je máme jako kdyby postavený zvnějšku a bavíme se teda o tom, že vytváří určitý rámec pro to, aby jako strategie vzdělávání učitelé mohli uchopit právě vzdělávací obsah oboru a průřezových témat a případně i těch základních gramotností. A v tomto postavení samozřejmě nebo s tímto postavením my přicházíme do diskuze, že jo, na Národním pedagogický institut a samozřejmě i bychom byli jako strašně rádi, aby na této úrovni byly klíčové kompetence základní gramotnosti ve vztahu k těm vzdělávacím oborům uchopeny a přijaty i do rámcových vzdělávacích oborů. A pokud půjdeme dál, tak bych strašně ráda samozřejmě neskončila jenom o výčtu klíčových kompetencí, ale samozřejmě naším cílem bylo, jak jsem říkala, pochopit tu vnitřní strukturu, obsahovou strukturu jednotlivých klíčových kompetencí. A zhruba na 3 klíčových kompetencí bych vám zde představila obsahovou strukturu. A víme, že teda klíčové kompetence se většinou vyskytují jako v množném čísle, čili my jsme jako, my i tímto způsobem musíme přemýšlet, že vlastně to členění anebo ty části klíčových kompetencí budou mít
nějaké názvy a zde třeba u klíčových kompetencí k učení se bavíme hlavně o umím se učit, práce s informacemi, kritické myšlení, smysl a cíl učení a celoživotní učení. Je to de facto takzvaná první úroveň obsahové struktury klíčových kompetencí k učení. A samozřejmě když bych představila další, tak vlastně přejdeme teďka ke klíčovým kompetencím komunikačním a zde uvidíme, že ta první úroveň rozdělená na části je trošku jiná, neskládá se ze tří, ale skládá se z pěti částí základních a vidíme zde vyjadřování, vícejazyčnost, vztah ke komunikaci, aktivní naslouchání a porozumění. Jo, čili můžeme říct, že každá klíčová kompetence z hlediska vlastně logiky věci a obsahu a přináší úplně jako i z hlediska počtu jinou obsahovou strukturu. Jo? Zde vám představujeme ještě klíčové kompetence k podnikavosti a pracovní a zde můžeme vidět čtyři části základní a to je adaptace na změněné nebo nové podmínky, nápady, příležitosti a výzvy, realizace aktivit, akcí, projektů a zakládání firem. A jako poslední je tam mobilizování zdrojů. Jo, čili takhle v této podobě jsme schopni říct, že všechny klíčové kompetence a uvedené základní gramotnosti mají tu první úroveň obsahové struktury. Samozřejmě u toho jsme taky jako nezůstali, protože když si představíme, že jo, má neklíčové kompetence k podnikavosti a pracovní. Současný vlastně problém klíčových kompetencí je hlavně z hlediska srozumitelnosti. Čili kdybychom nabídli učitelům jenom fajn, máte tady adaptaci na změněné a nové podmínky, nápady, příležitosti a výzvy. Můžeme říci, že každý učitel si jako bude schopen představit, co zhruba pod tím je, ale to pro nás bylo kdyby nedostatečné a byli bychom strašně rádi učitelům napomohli k tomu, aby věděli, co například s takovými nápady, příležitostmi a výzvami dělat dál a co si pod tím představit. Jo, čili máme vytvořenou ještě kdyby hlubší vrstvu obsahové struktury a můžeme se bavit o tom, že jsou tam jakoby podčásti nebo komponenty, které se orientují na nějakou analytickou, produktivní anebo hodnotovou třeba dovednost nebo strukturu té činnosti čáka. Jo, a samozřejmě, ale u této vrstvy jsme také ještě nezůstali, protože si řekneme fajn, máme nápady a příležitosti a výzvy, je tam teda nějaká analytická, produktivní a hodnotová komponenta, ale my stále vlastně bychom nutili toho učitele přemýšlet vlastně, co si pod tím skrývá. A jako poslední vrstva, která tam je, a to je ta třetí, tak jsou pozorovatelné projevy žáků. Čili když si teďka představíte klíčové kompetence k podnikavosti a pracovní, tak vlastně my jsme jednotlivé klíčové kompetence v této struktuře rozpracovali tak, abychom viděli první část, že první dělení, potom, aby jsme viděli nějaké podčásti, a u těch podčástí, abychom viděli i pozorovatelné projevy žáku. Zde máte třeba uvedeno, pojmenuje nápad, nebojí se vyslovit nápad, selektuje nápady dle povahy. Je to prosím vás jenom ilustrativní, jo? Ale musíme si představit už pod tím jednotlivé činnosti žáka. A toto samozřejmě bylo pro nás strašně důležité tak, aby každý ten učitel, který třeba si bude vědět rady, nebo si bude třeba vědět méně rady, nebo vůbec si nebude vědět rady, tak aby de facto byl schopen vidět tu naši interpretaci, anebo vůbec tu naši práci, jakým způsobem my jsme uvažovali o jednotlivých klíčových kompetencích. A samozřejmě, teď jsem vám představila nějakou strukturu, obsahovou strukturu, a vy můžete jako kdyby stále hovořit o tom, na jaké té úrovni teda my máme formulované očekávané výstupy. A po dlouhých debatách, že jo, z hlediska teda tří nějakých úrovní obsahové struktury, jsme došli k závěru, že nejlepší je formulovat očekávaný výstup jeden na té první úrovni, který má nějakou gradační formát. Jo, čili my tady vidíme jeden gradační očekávaný výstup, nápady a příležitosti. Víc těch očekávaných výstupů tak není. A my vidíme, že například v předškolním vzdělávání jde o nějaké sdílení s okolím vlastních nápadů a až ve středoškolském stupni tam jde už jakoby o nějakou produkci příležitostí. A de facto člověk jako učitel nebo i žák může jako kdyby předpokládat, jakým směrem právě, jo? Proto my vlastně považujeme klíčové kompetence za nějaké směry rozvoje člověka, se má jako kdyby ubírat tak, aby byl schopen jednotlivými krůčky si naplňovat anebo se rozvíjet v těch jednotlivých klíčových kompetencích a základních gramotnostech.
A samozřejmě, jak Matěj říkal, jako co to vlastně bude znamenat i pro toho jeho syna, nebo třeba i pro děti vlastně, jako teďka, co vy tady, jako kdyby všichni jste, tak si můžeme představit to, že my de facto teďka máme zpracovanou nějakou explicitní, až do úrovně projevů žáků, máme zpracované klíčové kompetence tak, aby když explicitním způsobem s tím bude pracovat učitel a bude s tím pracovat i ten žák a například na projevech žáku si bude formulovat i indikátory a hodnocení nebo případně třeba kritéria na základě té obsahové struktury té druhé vrstvy a bude s tím pracovat opravdu vědomně a přiznaně, tak vlastně každý ten žák už jako kdyby bude i vědět, že ten rozvoj klíčových kompetencí je nesmírně důležitý a bude de facto vědět, co se zatím skrývá. Jo? Co se skrývá teda za tou podnikavostí a pracovními záležitostmi. Skrývá se tam toto všechno. Jo? Čili aby člověk jako žák byl schopen naplnit klíčové kompetence podnikavosti a pracovní, tak v podstatě musí se nějakým způsobem pohybovat ve všech těchto čtyřech částech a nějakým způsobem mět v sobě rozvinuté tyto komponenty, například u nápadu, příležitosti a výzev, a může si to reflektovat, do jaké míry je vlastně způsobilý nebo dokáže zpracovávat různé komplexní situace, de facto které budou pracovat s vícero klíčovými kompetencemi až naraz. Takže představila jsem vám teďka tady nějakou vnitřní strukturu, která by měla učitelům pomoci na té metodické přípravě k tomu, aby snadněji byli schopni uchopit klíčové kompetence, ověřovat je nebo sledovat rozvoj žáků v jednotlivých klíčových kompetencích pomocí pozorovatelných projevů, umět si je zařadit vlastně kam to patří a umět vlastně si říct, zdali to dítě, žák svým způsobem, individuálním způsobem postupuje z hlediska té gradace toho jednoho očekávaného výstupu, či nikoliv, a pomocí té reflexe nebo formativního hodnocení ho třeba posouvat, že jo, dál teda v tom rozvoji klíčových kompetencí. A tento systém, který jsem teďka tady uvedla, tak de facto je platný úplně pro všechny klíčové kompetence a ty dvě základní gramotnosti. Já jenom teďka doufám, že jsem na nic nezapomněla. Pokud ano, tak já vlastně teďka tu svoji prezentaci končím a tímto způsobem, že se tak jako přejedeme k tomu závěru a budu třeba i ráda, když jsem třeba něco neřekla tak, jak jsem měla říct, že mě třeba i kolegové doplní a nebo se to třeba vyjasní při tom, když budeme mít možnost zodpovídat otázky. Já samozřejmě budu strašně ráda, když se i třeba jako nám ukážou. Tak možná položím první otázku, oni se potom kolegové osmělí a ukážou se a možná i doplní. Tak první otázka, kterou nám položili naši posluchači na slajdu, je, jestli budou kompetence rozpracovány do nabývajících kontinuí map učebního pokroku referenčního rámce, jako je to například u cizích jazyků, a nebo jestli budou mít teda své vlastní indikátory. Já si myslím, že tyto dvě věci si jako neodporují. A pokud se podíváme vlastně na tu strukturu, kterou jsem představila, tak vlastně můžeme jako kdyby jít jako naplní oba dva směry. Jo, čili my vlastně můžeme jít jako kdyby hloubš do té struktury a na úrovni klidně i těch projevů žáků jsme schopni pracovat i s indikátory. Jo, ale samozřejmě já jako to, co tady nezaznělo, a je strašně důležité říct, jo, tak je jedna věc. My jako jsme hluboce přesvědčeni o tom, že rozvoj klíčových kompetencí je individuální záležitost. O tom jsme de facto přesvědčeni všichni na MPI. Ale z hlediska... Můžu mluvit, jo? Ale rámcových vzdělávacích programů vlastně nejsme schopni jako říct, že máme nějaké milníky, což byl vlastně ten gradační očekávaný výstup, že jo, tam jsou nějaké 4 milníky, tak my nejsme schopni říct, že nejsou nikam zařazeni. Jo? Čili my vlastně ten gradační očekávaný výstup jsme zařadili do těch jednotlivých stupňů, od předškolního, první stupeň, druhý stupeň, vlastně až po to středoškolské vzdělávání, s tím, že jako předpokládáme, že klidně může být nějaký dítě, který bude mít jednu klíčovou kompetenci rozvinutou jako kdyby daleko, jako kdyby třeba
hloubš nebo bude mít jako daleko víc rozvinutou než jinou klíčovou kompetenci a ten učitel může díky tomu, že uvidí vlastně všechny ty úrovně v té gradaci, tak si může klidně toho žáka třeba zařadit, hele, dívej, ty jako v té třeba komunikaci, díky tomu, že vidím Davida Ryšku, tak vlastně v té komunikaci třeba nejseš rozvinut úplně jako kdyby perfektně, tady v těchto třeba částech, jako kdyby ještě jako to není úplně jako to nejlepší, že jo, pojďme se na to podívat, pojďme to třeba daleko lépe zpracovat, pojďme na tom zapracovat, jo, čili a takhle individuálně, jako kdyby toho člověka provázet v té cestě toho rozvoje, jo, čili já třeba si dokážu představit, že v těch cizích jazycích je to víc takové jako kdyby direktivní a víc jako kdyby zaškatulkované, čiž my jako pracujeme taky se škatulkami, ale jsou daleko víc individuálně nastaveny tak, aby nedocházelo k tomu, že když to nesplnil v 9. ročníku, tak jako fakt pětka. Jo, to prostě jako není možné, že jo, jako tímto způsobem. Jo, protože ty klíčové kompetence mají být pro člověka, aby z nich měla radost, aby si uvědomoval, jo, do jaké míry je činorodý, do jaké míry se mu daří komunikovat. Jo, takže ano, je možno, jo, na základě té struktury, kterou jsem představila, říct, že je možno to tak jako kdyby rozpracovat dál, ale samozřejmě ty projevy žáku spíš nabízí tu práci s těmi indikátory. Děkujeme. Další otázka je, jak budou očekávané výstupy klíčových kompetencí propojeny s očekávanými výstupy jednotlivých oblastí a oborů. Umožní toto propojení i v textu RVP spojit jakýkoliv očekávaný výstup klíčových kompetencí s jakýmkoliv očekávaným výstupem? To já teďka přemýšlím, jestli si nechce někdo vzít slovo jako ze skupiny, někdo od nás, anebo jestli na to mám zodpovědět já. S tím, že toto prosím vás pro nás jako, protože jsme otevřeni o revizi, že jo. Takže toto byl pro nás jako poměrně bolestivý krok. Jo, protože tak vlastně, jak jsem teďka tady popsala tu povahu a vlastně obsahovou strukturu klíčových kompetencí, tak vlastně povaha klíčových kompetencí i základní gramotnosti je taková, že de facto se musí rozvíjet v každé vzdělávací oblasti a v každém vzdělávacím oboru. Nejli předmětu, pokud jsme na úrovni teda jako kdyby školy. Čili pak by to jako kdyby znamenalo, že my provazujeme každý očekávaný výstup s každým očekávaným výstupem. Jo, ale teďka vlastně při tom provazování, že jo, což byl jako kdyby proces, který probíhal jako kdyby v minulých týdnech, se ukázalo, že jsou očekávané výstupy, které jsou jako kdyby více vhodné a které jsou jako kdyby méně vhodné, takže vlastně jsme spíš uplatnili takovou tu jako kdyby logickou provazbu, čímž teda, jako jak jsem říkala, že to bylo pro nás poměrně bolestivé, tak vlastně jsme schopni říct, že ano, jeden očekávaný výstup je provázán s jiným očekávaným výstupem oboru, ale jsme schopni říct, že v tom jednom oboru jsou uplatněny úplně všechny očekávané výstupy všech klíčových kompetencí. Čili dosahujeme toho, že všechny klíčové kompetence jsou rozvíjeny v jednom oboru skrze provázání všech očekávaných výstupů oboru. Jsem srozumitelná? Jo, já doufám, že jo. Já nevidím, že jestli kýve Matěj. Matěj kýve. Matěj kýve. Jenom tady koukám, postupně se rozsvící okénka kolegů, tak jestli a kolegyně si nechcete ještě Míšu doplnit. Kdybych mohla Míšu doplnit, já mám zkušenost z obojího, protože jsem oblast umění a kultura a pracovala jsem na kulturní kompetenci a vlastně jsem dělala s celou tou skupinou oborovou umění a kultura ty provazby na ty klíčové kompetence. Ale ten problém byl v té chvíli ten, že kdybych tam nebyla a neměla k dispozici všechny ty materiály až po ty projevy, tak jsem mohla vlastně všem těm svým kolegům z oblasti umění a kultura vysvětlit. Pracovat jenom s tím samotným výstupem bylo samozřejmě obtížné, protože to, co se za tou jednou větou, s jedním slovesem skrývá, se otevře až teprve, když se projde celý ten model až po ty projevy žáků. Jo, nám to šlo, protože já to jako mohla tlumočit z té skupiny klíčových kompetencí, ale myslím si, že to takhle probíhalo i v těch ostatních integrovaných skupinách, protože ty zástupci těch klíčových kompetencí tam byly. Ale bylo to hodně vysvětlování. Ten samotný výstup propojit byl obtížné bez toho dalšího komentáře. Čili vlastně toto znamená ten logický, že jo, jo vlastně, proč vlastně jsme vybírali jeden a jako důkladně se jako kdyby promýšlelo, proč zrovna tento, proč a zrovna s tímto očekávaným výstupem.
Moc děkujeme. Jestli ještě někdo z kolegů nechce doplnit, jenom poprosím, jedna kolegyně se tady hlásí, tak jestli to je dotaz, tak prosím do slajda, aby jsme to tak nějak jako strukturovaně mohli pokládat a jako nenabourávali tu diskuzi. A jestli ještě chce někdo z týmu doplnit, tak pokud ne, máme tady ještě celou řadu dalších dotazů. Tak pojďme na další. Tak jak bude prezentovaný set klíčových kompetencí napojen na RVP předškolního vzdělávání a RVP pro úroveň středních škol? To je samozřejmě v současné době ve vyjednávání, protože střední školy začnou teďka navazovat, čili tam jako by byla zahájena spolupráce. A jak jste viděli, tak jako měli jsme teda tu možnost zpracovávat klíčové kompetence na úrovni očekávaných výstupů, tak vlastně, aby měli nějaké gradační kontinuum, čili jeden očekávaný výstup má gradační kontinuum a zpracovávali jsme to od předškolního až po to středoškolské vzdělávání, tak abychom byli schopni jako zachytit tu podstatu, že jo, podle těch jako kdyby částí a podčástí klíčových kompetencí, čili my s tímto teďka jako kdyby jdeme do nabídky, nabízíme předškolnímu vzdělávání a nabízíme vlastně středoškolskému vzdělávání tak, abychom teda zahájili diskuzi, do jaké míry to třeba sedí s tím, jako kdyby co zpracovávají oni nebo co začínají zpracovávat oni ve vztahu vlastně s tím, co je jako kdyby již vytvořeno. Jo. Samozřejmě díky tomu, že je to jako kdyby náš produkt, tak bychom byli strašně rádi, aby jako svým způsobem to takhle bylo přijato, protože že představila jsem to jako systém, ale musíme samozřejmě jít do té diskuze. Ta diskuze asi nebude jednoduchá, že jo, protože v současné době vlastně můžeme vidět, že když se koukneme na rámcové vzdělávací programy, které de facto vznikaly od roku 2004 a zpracovávaly je pokaždé jako kdyby jiné skupiny, tak ta jako kdyby provazba a ta návaznost tam není jako kdyby příliš velká. Ale naším cílem jako teďka je, aby opravdu na úrovni těch klíčových kompetencí a základních gramotností tam ta provazba byla a byla fakt jako silná, aby ten člověk třeba i viděl, když bude na základní škole jako učitel, když bude na základní škole, bude v 9. ročníku, tak může vlastně i vidět, že ten třeba přesahuje daleko ten rámec rozvoje klíčových kompetencí pro tu 9. třídu. Jo. Čili je to důležité. Ale samozřejmě, že víme, že budou i oborově specifikované klíčové kompetence a ty budou svým způsobem doplňovat tady ty základní, které jsme představili. Já ještě to doplním, protože jeden z těch dotazů, který se tady objevil, souvisí s předškolním vzděláváním a přípravou RVP pro tuto část vzdělávací soustavy. Tak my jsme teďka ve fázi a předpokládám, že jedno z témat tady toho našeho setkání může být i představení RVP pro předškolní vzdělávání, kdy ten, jakoby to gro je připraveno a ladíme přesně tuto fázi nebo tuto část těch klíčových kompetencí, dolaďujeme ty gradace a nějakým způsobem tohle to je přesně ta etapa, kdy předškolní vzdělávání a základní vzdělávání by se mělo co nejvíce jako propojit. V případě těch středních škol, kdy v tuto chvíli zatím ještě neprobíhá ta samotná příprava RVP, tak nás to čeká, přesně jak Míša popisovala, nějaké ty schůzky, aby se doladily ty kontinua. Nicméně je to ta cesta, kterou bychom chtěli jít, tak aby do budoucna jednotlivá RVP byla právě mimo jiné i přes tu gradaci těch klíčových kompetencí propojena. Dalším dotazem je, jestli plánujete nebo plánujeme vzdělávání ke klíčovým kompetencím pro pedagogy, aby byli kompetentní učit například kompetenci k podnikání. No, to rozhodně ano. Jo, tak jak jsem říkala, jak jsme si tím museli projít my. A samozřejmě my jsme si jako hodně uvědomovali už při té komunikaci, té naší koncepci klíčových kompetencí, že de facto jako kdyby fungujeme v systému, kdy vlastně nikdo neprošel rozvojem klíčových kompetencí. Jo, čili toto je jako kdyby ten jako základ, se kterým my musíme pracovat, musíme fungovat a fakt jako ta metodická příprava a vlastně vůbec zafinancování, proškolování, nejenom jako kdyby učitelů, pedagogů, ale i na úrovni přípravy vzděla jako učitelů, jako toto bude fakt jako strašně důležitý krok.
Jo, protože neustále si můžeme říkat, že jako jestli vejce nebo slepice. Jo, a třeba díky tomu, že jako kdyby i část jako u nás v týmu je složená z lidí, které připravují budoucí učitelé, tak my vlastně jako fakt jako vidíme ty mezery, že máme i sami z hlediska přípravy budoucích učitelů, že musíme dostat poměrně hodně do hry klíčové kompetence a základní gramotnosti a podpořit vlastně ten systém implementace ze všech stran. Jo, čili jako to jako je nezbytně nutný krok. Já to zase doplním. Určitě v tomhletom směru uvažujeme, že by to měla být jedna z aktivit nebo jedna z forem, které v rámci metodické podpory by mělo poskytovat IPS kurikulum v těch nadcházejících letech té intenzivní podpory směrem ke školám. Mohu prosím zareagovat za klíčovky? Mně nešlo propojit ve chvíli, kdy se hovořilo o tom propojování klíčových kompetencí a oborových výstupů a ono to teď spolu všechno tak jako souvisí. A chtěla jsem tam podtrhnout, že mnohem podstatnější a důležitější pro to, aby se ty klíčovky rozvíjely, tak mnohem podstatnější, než to propojit v tom RVP přesně klíčovku a ten oborový výstup je právě to vzdělání těch učitelů, aby změnili svoje nastavení v hlavě a přestali vnímat, že když nestihnou všechny ty vědomosti, které tam teď jsou v tom RVP, takže vlastně něco obětují, že prostě jde o to, aby brali na stejné váze toho vzdělávacího systému, jak ty kompetence, tak i ty vědomosti. Že nejde ani jedno, ani druhé pominout a že je to stejně důležité vlastně vyvažovat v tom procesu vzdělávacím obě ty části toho vzdělávání jako samozřejmost a důležitou věc pro ty absolventy škol. Děkujeme. Jak se budou zpracovávat nebo zapracovávat klíčové kompetence do školních vzdělávacích programů, stejně složitě, jako je tomu v současném kurikulu, nebo už tím, že budou dobře propracované, se budou moci pouze převzít z RVP? No, to je hodně dobrá otázka. Samozřejmě, my věříme tomu, že my máme tak dobře propracované, že by se dali převzít. Ale my potřebujeme teďka projít očistcem a na modelových školních vzdělávacích programech si ukázat, jestli jsme jako fakt vytvořili dokonalý systém, anebo jestli to potřebuje ještě nějaké úpravy. Jo, protože určitě Matěj mě doplní, že se plánují 3 modelové školní vzdělávací programy, takže to bude jako kdyby pro nás jako výzva, že jo, která nám ukáže, do jaké míry jako fungují, anebo případně vznesli nějaké podněty třeba pro to, aby třeba s těma klíčovými kompetencemi se a základními gramotnostmi mohlo pracovat třeba v jiném režimu, jo, třeba tak, že právě budou jako kdyby separované a bude třeba na učitelích, ale to fakt jako ukáže často, my máme před sebou. Ale to velice dobrý dotaz. A tak jako hodně na tělo. Já určitě ještě doplním ten proces přípravy modelových školních vzdělávacích programů v tuto chvíli začíná. Je naplánován tak, aby někdy přelom května, června jsme měli připraveny první verze 3 modelových školních vzdělávacích programů. Jeden má být takový, řekněme, klasický, to znamená po oborech. Druhý, ten by už měl propojovat, integrovat jednotlivé předměty, obory. A pak máme jeden, který bychom chtěli postavit tematicky, řekněme takový ten nejvolnější, tematicky postavený modelový školní vzdělávací program. Tak, jak je teďka naplánován ten harmonogram té přípravy, tak plánují se nějaké 3 pracovní skupiny a zároveň v každém jako momentě přípravy toho modelového školního vzdělávacího programu chceme zapojovat víc a víc škol, které by nám pomohly nějakým způsobem i to, co připravila Míša a její tým v rámci RVP do těch modelových školních vzdělávacích programů zapracovat, překlopit tak, aby to o tom následně pro školy bylo jako co nejvíce praktické a přenositelné. Tak další dotaz. Zvažujete propojení gradace plnění kompetencí se žákovskými portfolii? To je jako určitě ano. Jako, samozřejmě jsou to naše vize. Jo? Jako my jako můžeme říct za skupinu, že by to bylo výborný, protože portfolio právě vidíme jako určitý moment reflektování toho procesu rozvoje.
Jo, a mám samozřejmě o tom jako fakt jako velké představy, že jo, jako ta moje představivost je jako v tom, jako kdyby fakt jako hodně velká. A dokážu si i představit, že ten žák vlastně v rámci rozvoje klíčových kompetencí si právě různě naplňuje a různě vyprazdňuje portfolio právě tak, jak sám na sobě cítí, že se rozvíjí, jo. Samozřejmě můžeme si to představit na úrovni Shannonu, že jo, ale můžeme si to představit i na úrovni různých jako mediálních nebo digitálních záležitostí, ale v tomto ohledu jako je potom jako kdyby říct takový toto B, že pokud by to nebyla Shannonová záležitost, že jo, na které vlastně v současné době hodně pracujeme, tak prostě musíme se bavit o tom, jaký třeba ty mapy pokroku, protože by měly být jako kdyby i součástí, že jo, těch portfolií, tak aby vlastně odrážely ty mapy pokroku, tak že musíme vytvořit na to ten systém digitální. A těch vlastně je poměrně málo. Jo, takže jako ano, ale je tam jako kdyby ještě hodně ale toho jako spojených. A pak tady máme jeden dotaz ke zveřejnění té úplného znění klíčových kompetencí a gramotností. Jestli bude někde přehledně zveřejněna úroveň zvládnutí dle vzdělávacích stupňů, předškolní vzdělávání, první stupeň, druhý stupeň, střední školy. Zveřejnění určitě bude, Matěj, že jo, ale to je otázka času. Určitě bude. V podstatě se tam chystají dvě nějaké části, které by byly přístupné pedagogům a pak následně pro tu samotnou práci. První bude ten samotný rámcový vzdělávací program, tak jak my ho v rámci Národního pedagogického institutu připravíme, což bude informační systém, který teďka už naplňujeme, ty jednotlivé části jak těch klíčových kompetencí, tak samozřejmě těch očekávaných výstupů oborů v tuhletu chvíli už v tom systému jsou připravené, ladíme ještě nějaké jakoby technické niance. A to by měla být ta vrstva, kde bude školám k dispozici rámcový vzdělávací program. Pak ale je ta druhá část, a to je to, co jsme zmiňovali, která je podle nás jako úplně stejně důležitá, to je ten modelový školní vzdělávací program nebo ty modelové školní vzdělávací programy. A i tohle to nějakým způsobem teďka řešíme jako po technické lince a tam jsme v nějakém jako úzkém vztahu s Českou školní inspekcí a s jejím systémem INSPIS a řekněme nějaké provazbě na ten náš systém, který připraví ty rámcové vzdělávací programy, tak aby školy zase měly možnost si ty modelové školní vzdělávací programy ideálně nějakým jednoduchým způsobem měly možnost je využít ve svých školních vzdělávacích programech. Takže jako do budoucna se jednoznačně počítá s tím, že to bude v informačním systému, systémech a teďka se jako ladí už ten detail toho, kde co bude dispozici, a pak samozřejmě, jak to bude vypadat. Co teďka je za nás v podstatě jakoby už připraveno a předpokládám, že pro tu část, kdy bude probíhat ta veřejná konzultace k tomu našemu rámcovému vzdělávacímu programu pro ZV, to znamená začátkem příštího roku, tak jak jsme si říkali v tom předešlém dílu, tak tam už počítáme s tím, že by to bylo k dispozici v systému. Tak a já tady vyslyším jeden dotaz, využijeme toho, že tady máme Matěje, je tady opět dotaz na druhý cizí jazyk, jestli bude volitelný nebo ne, odpověďte nám to v každém slajdu, tak odpovíme dneska. Tak já tady ještě poprosím s tím druhým cizím jazykem, prosím ještě dejme tomu nějaký čas, protože tohle je věc, která se teďka intenzivně řeší, a souvisí nejenom s tím samotným jako politickým rozhodnutím, ale i samozřejmě s tím, jaké budou možnosti s ohledem, který máme vlastně vykolikován v rámci hlavních směrů, směrem k tomu, jak budou do budoucna ty RVP postaveny. To znamená, tam se předpokládá, že zejména na druhém stupni bude velký podíl hodin zařazen do disponibilních hodin. Mluvíme o 30% těch hodin. To znamená, i tohle je jeden aspekt, který do těch diskuzí bude vstupovat. Určitě to není tak, že bychom tenhle ten dotaz, který padá po každé, chtěli tímhletím odsunout, ale ještě není jako nějakým způsobem definitivně v tomhletom rozhodnuto. Tak a já jenom můžu slíbit, že všechny ostatní dotazy zodpovíme a vypořádáme, tak jako jsme to udělali u minulé otevřeně o revizi.
Je mou milou povinností ještě říct, že se tady objevil i komentář. Velký dík Míše Spodné za prezentaci pojetí klíčových kompetencí a vztahu se základními gramotnostmi a oborovými výstupy. Tak to určitě velmi ráda předávám. A ještě možná zmíníme téma příští revize, příští otevřeně o revizi. Tak jak jsme posledně dávali slajdu, abyste si mohli vybrat téma, tak to druhé po klíčových kompetencí bylo, jakým způsobem se plánuje provazba základek se středními školami a pak jakým způsobem vlastně máme namyšleno tu další část dráhy i mých synů, to znamená přechod a co, jakým způsobem plánujeme revizi nebo inovaci středního školství. Takže to bude tématem příštího setkání, tam do toho budu daleko víc zainteresován, protože jak víte, tak tohle to je téma, které tady už delší dobu řešíme s kolegy právě kolem středních odborných škol a teďka je to samozřejmě v souvislosti s gymnázií a liceji. Takže já myslím, že téma minimálně velmi aktuální a věřím tak, jak je to naplánováno, takže to bude pro vás hodně zajímavé. Možná ještě dáme slovo Míše, nějaké závěrečné slovo, jestli chce nám ještě něco říct, případně někdo z jejího týmu. Já možná jenom řeknu, že jako i přesto, že jsem byla poměrně hodně nervózní, tak jsem strašně ráda, že jsme měli tu možnost tady jako se představit, že jako i vidět ty naše obličeje a že vlastně fakt zatím jsou jako živí jako lidé z masa a krve a kostí, že jo, a ne třeba nějaká umělá inteligence. Takže za to jsou strašně ráda, že tu možnost jako máme a jsou strašně ráda za to, že vlastně tímto způsobem jako se může otevřeně hovořit, protože cítila jsem jako takové bezpečné prostředí fakt jako otevřeně jako říct, že jo, jako co u toho prožíváme, nebo co to jako svým způsobem v nás vzbuzuje a samozřejmě jsme otevření jakékoliv diskuzi s kýmkoliv, kdykoliv, kdekoliv. Nás třeba teďka uvidíte na ulici. Tak, tak Míšo, nebráníme se. Klidíme, moc děkujeme a budeme se těšit za 14 dní v 6 hodin na dalším dílu otevřeně o revizi. Mějte se hezky. Naschledanou. Naschledanou. Naschledanou.